Okej. To nie jest dobry dźwięk. What the f... Co to jest? Čuse, já jsem Došivdejka, dneska Došivdejko z Minecraftu a lidi, dneska tady máme úplně totálně luxusní mapu, protože dneska máme mapu, která se jmenuje Monsters of the Deep a je to v podstatě mapa, taková boss hunt mapa, v podstatě my tady budeme muset v té mapě chytit nebo ulovit tři obří vodní monstra. Osobně nevím, jak to jako budeme teda jako ještě dělat, protože nebo jak je budeme vůbec jako honit, ale vím, že tahle mapa je od skupiny Nox Crew. Viděl jsem to na tuto mapu trailer a ta mapa vypadá prostě naprosto luxusně. Je to fakt top. Prostě top mezi topem. Jinak to říct nejde. Prostě máme se rozhodně na co těšit. Jsou tam různý prostě nový biomy prostě ve vodě, který prostě oni udělali a tam prostě já nevím proč, ale ta mapa mi prostě připomíná Subnautiku v Minecraftu. Je to opravdu luxusní, fakt jako těším se na to. Máme se fakt rozhodně na co těšit, pokud tady bude lidi například 800 likeů, tak uvidím, že i vám se tohleto líbilo a že budete chtít nějaký podobný takovýhle mapy zase další a hrozně budu moc spokojený, když těch 800 lajků bude, protože to bude fakt topovice lidi. Jdeme se do toho rychle vrhnout, takže jak jsem říkal, budeme muset dneska zabít tři vodní bose. V podstatě je to i trošičku příběhová mapa, je to v podstatě o tom, že my musíme teď jít nahoru někam za nějakým profesorem, nebo cože to, a máme teda se jako nějak s ním pobavit a potom jít momentálně ven, budeme plavat normálně a budeme se muset teda k ním nějak dostat do nějakých biomů, kde budeme muset teda zabít. Jdeme se do toho vrhnout, tady mám teda introduction. Thank you blah for purchasing, jasně, že jsme to zaplatili. Update Aquatic Park 2 has released, thank you blah. Novej ending, že prý přidali, ok, docela zajímavý, ok. To já tady tím pádem teda nechám, tu knížku, je to úplně zbytečný. Počkej, co se stane? Nox Crew. Klasika, když máte mapu od Nox Crew, tak tam vždycky je nějaký tlačítko, kde prostě máte napsáno, nebo když vám to, když to zmáčkete, tak tam máte přes resource pack tohleto. Nox Crew. Prostě to je jejich jméno, ne? Prostě pecka, je to, já to miluju, hej. Ok lidi, jdeme na to, dáme tady start map a what? OK, nám tady sjel takhle žebřík dolů, hodně zajímavý, my jsme mu dali teďko by the way v ponorce, kdybyste náhodou nevěděli. Oh, to je topovica, jak nám tady prostě přijede takhle ten žebřík, ne? OK, jinak, hele, to je teda naše ponorka, kdybyste náhodou nevěděli, vypadá docela jako zajímavě, docela fajn, akorát teda v téhle ponorce bohužel teda nebudeme potom jako normálně jezdit, což je celkem škoda, no. Když se dostanu sem, můžu se na ní kouknout? Nebo počkej, můžu i do té vody? Nemůžu do vody, ale můžu se podívat na tu ponorku aspoň takhle. Hej, to vypadá fakt suprově. OK, jdem nahoru. A jdeme dál. Já jsem si tady teďko jenom by the way lidi ještě hodil stopky, kdyby náhodou prostě ta mapa byla nějaká extra dlouhá, takže bychom ji třeba dali na dva party, takže abych viděl vůbec, jak je to dlouhý, hej. OK, jdeme se do toho vrhnout, tady jenom koukám, že GOL evidentně, nebo GDL, možná to bude asi název naší společnosti, fakt jako momentálně nevím, ale jdeme se do toho vrhnout, rychle jdeme tam. Ty krásy, tady máme nějakýho profesora. You're here. Hello, I'm Dr. Alan Columbus, but we've no time to waste. Follow me. Okay. We thought we built this research facility far away from anything dangerous. But alas, we were wrong. Fish! Giant fish! No, aquatic monsters of the deep have swarmed the remote parts of our facility and bamboozled our remote generators. That's three generators down and no research being done. It's absolutely terrible and must be fixed. Ah, here's Sasha, our receptionist. Sasha! Oh, hello? Yes, hello. Unfortunately, no one here is qualified to handle the problem. So you have to do it. You need to hunt down the monsters and save the research station. But don't worry, we have some special equipment for you. A GDL scuba suit. Go, try it on. It's one size fits all. It's quite magical. Scientific, I mean. To si děláš sradu, kámo, ne? Toto je fakt topka, jak to je nadabovaný. Prostě to je top. Prostě, já nevím, mě se tohle hrozně líbí, jak to je vždycky nadabovaný.
Aha, mě se to automaticky dalo na sebe. Mám to na sebe, kámo, co teďko mám dělat? Počkej, Riptide Tridents, take one. Marvelous fit. Wow. Now, follow me. I'll show you around the station. There's much more to this place than meets the eye, you know. This is where we carry out our research. It's in lockdown mode due to the power outage, but when you fix those generators, we'll be able to use these rooms just as before. The only one we can power right now is this Riptide course. Feel free to get used to the suit. I myself never quite got the hang of it. Of course, that's probably due to my age. There are other facilities, like our ecology research wing and so on, but we need to power them back up before you can use them. So, let's get you started. Jo, okay, lidi. Right, here is the door to the dive zone. Beyond this door is your task. Deal with the monsters and bring those generators back online. Už when you're ready, just pochopil. Jump in and swim, of course. No. I would tell you where the generators are, but we sent our last engineer to get them, and he, anyway, the generators are out there somewhere. Look for the connecting power cables. No doubt you'll find them. And the slimy water monsters, of course. But chin up, just think of sushi or something. Did someone say my name? No, Sasha! I said sushi! I'll open the door for you now. Best of luck. Ah, bože, to je top! Červené barvivo, co jsme to takhle získali, ty krásou, vůbec totálně nevím. To vypadá jak spíš nějaký kompas nebo nějaká televize, nevím. Lidi, abych vám to teda přeložil, abyste teda nějak plus minus věděli, co teda v podstatě tady máme teda dělat. On nám říkal, že teda udělali si základnu tady takhle v hlubinách a že my musíme zabít teda nějaký tři monstra, který momentálně okupují nějaký generátory. Že musíme nějaký tři generátory právě dát dohromady, aby jsme prostě mohli tady si odemykat další nějaký jiný věci, jako nám právě tady ukazoval před chviličkou, ale tady je to ještě si kouknout. Čuž teda to, my tady máme ty krásy nějaký další jejich suity, ve který si potom asi budeme moc jako by dát na sebe, až si mi to tady nějak odemkne, tak si tady budeme moc normálně tady dát nějaký další oblečky na sebe. Co tady to? Collect shunken treasure from rusty and golden chests. Insert the coins here by pressing the button below. Each coin power one block. Wow, aha, tak já už to chápu. Tak ne, že ty generátory tady na tyhle suity, ale my potřebujeme získávat z nějakých čestek nějaký goldy, který teda právě budeme dávat tady do tohodle a to nám právě zapnou tady tyhle suity, takže se budeme potom moci sebrat. Wow! Tak to je hodně dobrý, Volky do Armor and Equip a new upgrade, takže potom budou nový upgradeovaný ty suity, který si budeme moci dát na sebe. To je ale hodně hustý. Hej, počkej, mají tam nějaký věci? Chléb, nějaký propisky, ne? Ježiši, ne! Ne! Počkej, trenky si užívat na sebe, prosím! Ne, ten dřevěné uhlí, tak škoda. Ale kdyby to byly trenky, boha! Ježiši! Vážně si ta Saša začala zpívat? Čau, Sašo. Bože můj, nebudem to radši řešit. OK, hele. Jednoduše, jdeme tady do nějaký té nový zóny. Tam máme do toho dive zónu jít, ale já jsem kouknu ještě tady ten Riptide Curse. Co to tady sakra jako je? Jestli to je tady nějaký potom nějaký jako dodatečný challenge, který si tady potom můžeme normálně zahrát? Evidentně asi ano. Koukám, Riptide, follow the curse and jump through the green hoops, race your friends and see who's the fastest, jasně. Takže máme, to je takový curse, ve kterým vy v podstatě si můžete plavat a můžete se svými kámošema soupeřit, kdo je lepší a podobně, no. Což já tady asi evidentně dělat nebudu, protože já nemám kamarády. Je to tak. No, nebudem to řešit. Hele, počkej, hele, jdeme sem, jdeme teda do té dive zóny a jdeme teda na nějakého toho prvního bose, hej? Bude to zábava. Hang in there, ok, drž se, jasně, sprint to swim. Tak, jsme teda ve vodě. Riptide by using a long press, ty všechno můžete to dát i na mobilu, na konzoli, což je pecka. A Riptide by holding right click on a mouse. Jo, jasně, takže můžete takhle používat ten trident. No, to bude zajímavý. Tak jo, jsme ve vodě a tam už teda vidím nějakou první... Wow, první čestku.
kterou jsem teda už mohl teda teďko zničit a získali jsme teda první coin. Ty krásu, ok, jsem rád, že teda máme infinite vzduch. To je paráda. Teďka já nevím, jako kudy se tam máme dost, teď koukám, že tady máme první generátor, že hele, takže tady můžeme použít právě ten trojzubec, takže můžete, ježišmar, tady máme teda prvního haska, takže bychom ho možná mohli zabít, hele. Nazar, kámo. Dobrý. Pojď hasku, nebo drownit, že jo, to není husk, to je drownit. On má taky ale trojzubec, kde ho sebral sakra chlapec? Dobrý, paráda. Ty musím říct, že tady máte dokonce i customizovanou hudbu? To vypadá hodně dobře ta mapa, fakt že jo, prostě pecka. Tak dobrý, máme tady další coin. Paráda. Ty coiny se budou fakt hodit, vám řeknu. Se pak bude fakt hodit, já si doma hodím asi F5, aby jsme to viděli prostě jinak. Wow. To je prostě top. To je úplně totálně jiný Minecraft, hej. Jak tady máte prostě takhle důvodu. A všechno možný. To je topovice, mně se to hrozně líbí, ten aquatic update. Mně se hrozně líbil. Hele, máme tady teda nějakou potopenou loď. Na 100% typu, že v té potopené lodi bude nějaká čestka, protože přece jenom je to teda jako nějaká čestka. Víte co? WTF? Hej, co to je za rybu? Co to sakra, to byl nějaký kostlivec podvodní, WTF? Vidíte to? Fakt, že jo? Počkej, já musím tyhle drownedy a tady musím pozabíjet, protože tohle není moc dobrý, když tady je tolik. Dobrý, pojďte sem. Další učky, vypadním odtamtuť. Paráda. Další mrtvej. Počkej, pojď sem, kámo. Ještě kousek. Dobrý, jsou mrtví, paráda. Dobrý by bylo, kdyby se mi trošičku vyregenerovali hápka, což já teda nevím, jestli se stane vůbec, nebo jako jak. Ale budu v to doufat. Hele, počkej, já jenom zajdu sem. Jestli tady teda máme nějakou teda tu čestku nebo nemáme, protože to by mě teda docela dost zajímalo. Hele, hápka se mi teda vygenerovali už, no vygenerovali, vyregenerovali, boha nemůžu mluvit. Tohle drowneda já tady teda ještě taky zabiju. Hele, počkej, tady jsou dva. Hele, a nejde žádná čestka, tak se na to vykašlem, jo. Nebudem tady ztrácet čas nad tímhletím, prostě jdeme dál. Jdeme dál, hele. F5ka, ať to vidíme víc. Prostě paráda tohleto, jak můžeš takhle kolem sebe koukat. Fakt se mi tohleto strašně líbí, hej. To vidíte, počkej, čuč na ty kostlivce. No kostlivce, na ty kostlivcovitý ryby, hej. Ale tak aspoň na ten jeden hit je můžete zabít, což je paráda. Tady máme teda nějakou další stavbu, nebo to je ještě část nějaký tý lodi, co? A zase tady mám ty drownedy, boha. Což je docela problém. Hej, on taky na mě může udělat ten hit, jo. Wow, jsem nečekal tohoto, nebo možná po mně hodil ten trident. Je to možný, hej. Prosím, ať je tady nějaká čestka. Já chci další coin, prosím. Bylo by to dobrý, kdyby tady byla nějaká. Hele, tady třeba by mohla být. Nej, tady ani prd, lidi. Ani prd tady není. Prostě ta hra mě nemá ráda. Nemá mě to rádo, nechce mi to dopřát čestku. Což je fakt špatný. Zase nějaký drownet, ne? Tak pojď. Dělej. Tak dobrý, paráda. Tak já ještě zkusím vyjet tady nahoru, jenom kdyby náhodou. Ne, česká ani tady nahoření. Takže půjdeme teďko tady do té části. Musíme někde hlavně najít prostě toho bosse, jo? To je taky pro mě jako asi nejdůležitější pro ten dnešek, tady teda taky není žádná česká, jak tady, já tady na to koukám. Abych si přiznal, teda je tady teda stejná atmosféra jako v té Subnautice, týká se, že tady skoro nic nemůžu jako vidět a podobně. To mi totálně vždycky dostávalo v té Subnautice, že tam vůbec nic nevidíte a já jsem se vždycky mám z toho poděl. A jako bez srandy, hej. Počkej, tady jsem byl, ne? Ne, tady jsem nebyl. Taky tady nic není, hej.
Já půjdu nahoru k té lodi, protože mi přijde, že je takovej záchytný bod. Musíme se někam dostat, hej. Kde můžu najít nějakého bose? Šup, no tak, zjev se ty kráso. Vůbec nevím teďko, kudy mám jít, ale když počkej, co to tady je? Co to tady máme? Tohle to vypadá jako možná to zařízení, kam bych se měl asi jakože dostat. Čučte na to. No fakt, že jo, ty kráso. Počkej, tak to já musím takhle vypovat nahoru. Nebo možná stačí takhle jenom zmáčknout. We can see on the radar that you're approaching the monster's nest. Just thought you could use some extra details. We know the monster has been the source of numerous shipwrecks, and we think that it has possibly absorbed some of the ship parts to make itself larger. So it's probably quite slow. You should take advantage of that. We also think it may be made out of some sort of gluey, jelly, I don't know. Anything's possible down here. Best of luck. Over. Jo. OK. On mi momentálně teďko řekl nějaký informace dodatečný, že prej teda ten boss je prej jako hodně pomalej, takže máme si prej na to dát jakoby pozor, ale prostě máme na to brát ohled, že by to mohl být prostě bonus pro nás, že jako je hrozně pomalej. A jo. Prej ho máme prostě zabít, takže to bude docela zajímavé. A že prej jakový slimovitej. Takže to nám taky ještě řekli. Já nevím, jestli se mám dostat sem. Asi předpokládám, že jo. Tady zabiju tohohle skeletonní rybu. Schválně se můžeme asi možná dostat sem nahoru. Uvidíme ještě, jak to dopadne, ty kráso. He, fakt jako vůbec nevím kudy. A mám fakt takovej dojem, že asi tu mapu budeme točit navíckrát, protože jenom teďko tady to prohledávání prostě té vody, jak jsme tady teďko byli, mi trvalo nějakou čtvrt hodinu. Ty kráso, jako na 100%. Tahle ta mapa bude na díl, takže asi uděláme to ve stylu, že prostě, že udělám jednoho bose, v dalším videjku uděláme dalšího bose a takhle asi dál. Dobře, hele, tamhle horu si teda musím dostat. Hej, mini, ten miniaturní zombík, že jo, utopenej. Dobrý, je mrtvej. Tak, teďko tady tudy půjdem nahoru. Tady máme teda další páčku, jo. Takhle je teda špatný, že mám teda jenom dva ty coiny, to je štve. Wow, to se docela lehk, jak se to tady otevřelo. Další drownet, tady cápek a já budu muset jít asi na 100% sem. Nebo ne? No, teď už si mi teda vůbec jako, že nevím, kudy máme jít teďko. Možná, já nevím, jestli mám jít tamhle dolů, tamhle vidím nějakou zelenou. Nebo ne, spíš si myslím, že máme jít asi sem, protože tady se mi to asi podle mě odemklo. Dobrej. Ty kráso, hele, já vůbec osobně nevím, kam mám jít, jo. Co sem? Hele. Tady máme teda další páčku. Tady podle mě mám všechny tyhle ty páčky asi udělat, jo. Všechny tady budu muset asi zmáčknout. Dobře, to se taky odemklo. Hele, další drownet tady. Hej, co ty jich furt chceš, hej? Jak se teďko dostat zpátky? No, já to budu muset vyskákat jako delfín. A jako už určitě znáte prostě videjko, ve kterém já se Simonem jsem plaval jako delfín, tak já neumím plavat jako delfín. Což bude trošku problém. Nebo počkej, to děláme jednoduše. Takhle, já mám vlastně ten trident, že jo, takže to je paráda. S tridentem je to fakt v pohodička. Ej jo, a teďko, jo, to můžu taky takhle prostě z toho vyhupsnout, čušně na to. Hele, podržíme, wuuu, nazdar kámo. OK, tak to je pohoda jak sviň, prostě jste rychlý jak hovado. Hele, mám takovej dojem, že se už někam teda dostáváme. Počkejte, to byl nějaký žralok? Wow, lidi, žralok! Vážně, že jo? To si nějak stranu vyjde, udělal má customizovanýho žraloka. Ty kráso, čušte na něj. Tak pojď sem, žralku. Já zabiju žralka, pojď sem. Nice.
Wow, počkej, kolik jich tady je, hej. Pojď sem. Tak, cajk. Další žralok. Mojich tady bude víc. Wow, počkej, já musím jít někam pryč. Tady je nějak až moc je vás tady, hoši. Wow, ale fakt jich tady je docela dost. Počkej, já půjdem sem, jo, půjdem sem. OK. To není dobrý zvuk. Co to je? To je jaký zmutovaný žralok, to je on, to je boss. Proč tady zmutovaný žralok, on je zmutovaný prostě do lodi ještě k tomu? Víte to? Wow, vypadni, kámo. OK. Mám jít sem nahoru. Jo, tady je generátor, OK. To mám teda asi evidentně potom nějak zapnout, nebo já vůbec nevím, ale měl by se asi zaprvé nejdříve vyregenerovat, boha. Neumím zase mluvit. A nebo bych měl zaprvé nejdřív asi zabít tyhle ty žralky, protože tohle je fakt jako na prd. Kámo, ne, už jdeš zase ten boss. Mě by zajímalo, co se stane, když umřu. No, musím zabít ty žralky. Dobrý, je mrtvej. Prosím, můžu se vyhýlovat, halo? Zhebni, znovu zrodit, ty kráso. OK, jsem tady zpátky. Prej, já jsem byl zabitý králíkem, dělák si srandu, hej? Jída, teď jsem vyrazil špatným směrem, boha. Takže já se tam asi budu muset vrátit, hej? Ochu, jsem zpátky, doufám, že se bojíš, protože jdu si tě podat, ty kráso. Tak já teďko budu muset nejdřív zabít ty všechny žralky okolo, boha. Ty mi fakt štvou tady jako. Dobroš. Ještě jeden tady je. Hej, kde? Běžte vy do hajzlu. Rybky podělaný malý. Kde ten žralok, on zdrhnul, ty krás, on se mě bál, hej. By mě dost zajímalo, kolik on snese ten žralok, tadyhle ten zmutovaný. Kolik snese ran. Ale zatím to je v pohodě. Zatím ho dáváme. Teďko se mi daří, když tady máš ty své kamarády, co? Yes! Boss captured! Well done! You saved the generator and the combat wing is powered again. There's an assault course and weapon enhancement. I dare say you could make that trident of yours even better. Come back and stop by, won't you? Also, we managed to capture that monstrosity back at the base in this containment area. It's quite fun to, ogle at, actually. Harmless, though, of course. over. OK. Nice, lidi. Takže dali jsme to v pohodě. Je zajímavý, že tady máte hned takhle tu vaší... Wow. Počkej, tady máte mapy, kde jsou ty poklady. Právě tady ty smaragdy. OK, to by se celkem hodilo, hej. To by se hodilo jak svině. Jinak tady máte teda tu vaší ponorku. Akorát já teda to koukám, já si doma asi vezmu tyhle ty mapy. Ale, počkej, já to takhle musím rozřadit. Možná každá mapa je něco jiného. Tři kráso, já tím přemýšlím, že si vezmu doma ty mapy. Když počkat, to je... Jo, ale to je jenom jedna. Shipwreck treasure map. No, jako osobně se vám přiznám, že teda vůbec nevím, kudy bych se tam dostával teďko. Hele, kašlem na to. Jdeme teda do toho. Jdeme do naší základny. A uvidíme, co a jak se teda bude dít, protože, no, jenže to bych se tam musel sakra dostat, že? To bych se musel dostat do té pitomý ponorky, bože. A nevím, proč mám tady tohoto mapu s tou, nebo mapu, tohoto barvivo v vozovkách s tou naší ponorkou. To teda vůbec jako totálně nevím, no ale uvidíme. Dobře, vezmu si teda trojzubec, vlezem dovnitř a jedeme teda zpátky. Travel to base, press tohleto. Tak. My teďko předpokládám, že jedeme. Jak ta voda tam jede, ne? Tepecka. Jak nás to prostě tam takhle dostalo? Ježiš, to je top, tohleto, fakt je to top. No wet feet, OK, nesmíme mít mokré nožičky, nevadí. Ale jsme zpátky, dobrý. Oh, hello,
Did you have a nice trip? The combat wing is now ready for you. Also, you can spend any of the sunken treasure you've collected to upgrade your suit. Just go to the suit room. But forget about suits, Sasha. This is no time to be thinking about fashion. There's only two more generators before we're fully back online. Yeah. That's what wind sounds like. Okay, v pohodě. Hele, jen by the way, teda řekli nám, že Combat Wing a Monster Guide 2 se nám teda momentálně odemknul. Máme teda momentálně, příště budeme asi lovit nějakýho obřího kraba, protože máme mapu, že máme teda ulovit nějaký klepeto. Sašo, buď prosím tě v klidu, jo, díky, já vím, že si chci zpívat. Takže jo, budeme určitě zítra, no zítra, v příštím díle upgradeovat náš suit. A zároveň budeme zabíjet teda dalšího nějakého bose. Bude to hodně zajímavý, popravdě, protože fakt se na to těším. Těším se na to jak sviň a já doufám, že i vy. Dobře, my se uvidíme lidi někdy příště u dalšího dílu a zatím se mějte. Čus.